Takže zdravím všechny. Tak dneska budu trošku mluvit o hubnutí, ale samozřejmě úplně jinak, než obvykle každý výživový specialista a osobní coach o tom mluví, protože já jsem sama zhubla právě o jednoho člověka, kde jsem měla 122 kg a dneska tady sedím v plný kráse v 65 kg. A říkala jsem si, že dneska právě udělám na to krásný podcast, video, který je úžasný a skvělý v tom, že já jsem si musela uvědomit sama u sebe, že nesmím měnit prostě jenom to číslo na váze, ale že musím měnit samu sebe zevnitř ven a měnit vlastně to staré já do nového já a vlastně žít to nové já vlastně po celou dobu. Takže neměnila jsem jenom to, že tu stravu, ale měnila jsem tam i právě ty faktory, který ovlivňují, jestli zubnu nebo ne. A to je únava, stres, vyčerpanost, nemoce, a že nemyslím na sebe, že nedávám pozor sama k sobě, jo? Že neumím říkat ne, že v první řadě řeším všechny okolo sebe a, že já vlastně pro sebe nejsem důležitá. A ono je toto důležitý, holky, si zvědomit, protože proč jsem vlastně nabrala do těch 122 kg bylo protože všichni okolo byli důležitější než já sama. Takže jako já jsem na sebe vlastně kašlala, nepotřebovala jsem jako být pro sebe přece důležitá, že jo. Jo, a to je vlastně, že máme špatný vztah sami z dětství a nedáme se na pedestál, nedáme se na to první místo, protože jsou vlastně důležitější všechny lidi okolo mě, než já, protože vlastně důležitá nejsem, proč bych byla, že jo. A to je, že jsem měla vlastně špatný vztah sama k sobě, takže jsem řešila všechny druhý lidi kolem sebe, neuměla jsem říkat ne, každému jsem pomáhala, byla jsem srdcová a mohla jsem si rozkrájet a tím pádem jsem se o sebe vlastně nestarala vůbec a bylo mi jedno, jak jim, co jim, jestli jim tohle, jestli tamto, takže pila jsem koly, spriteky, fanty, energiáky jsem milovala, takže jsem pila třeba 2-3 energiáky denně, do toho jsem jedla třeba 3krát denně, někdy jsem jedla jednou denně, někdy jsem jedla 5krát denně, jedla jsem chipsy, hranolky milu, smažáka, smažený věci strašně moc. Jo. A do toho jsem chodila do práce, kde samozřejmě nějaký výdej energie jsem měla, to ano, ale potom jsem přišla z práce a sedla jsem si jako medvídek půl a sedla jsem si a do večera jsem už nic nedělala. Jo. Žádná aktivita, žádný pohyb potom, takže měla jsem strašně vlastně vysoký příjem sacharidů i tuků, příjem prostě jídla, kalorií a výdej energie vlastně byl nižší, takže jsem nabírala a zároveň jsem si říkala, že jídlem si ulevu, že miluju jídlo a že si ho nechci vzdát. A měla jsem to z toho důvodu, že jsem vlastně se cítila i v tom životě vlastně nešťastná, nespokojená a říkala jsem si, život je těžký, život nám dává oprázky, život je na nic, lidi mě využívají, mám toxický partnery, co to je za život, kamarádi mě využívali všechny okolo. A v tu chvíli já jsem si říkala, nejlepší úleva bylo pro mě prostě jídlo. Takže já mám si říct sama za sebe, že díky tomu jsem se vlastně vedla do 122 kg a říkala jsem si, že to jídlo je něco, co mě vlastně pomáhá, že vlastně ten život je aspoň něčem dobré, dával mi tu pozitivitu. A tím jsem se vlastně vedla do 122 kg, až vlastně a přitom jsem 3 roky, jako už 4 roky řešila v hlavě, že už bych se sebou měla něco dělat, že jako musím, jenomže moje hlava, moje myšlenky tam byly. Já se nechci zdát jídla, já se nechci omezovat. Co to je za život, když budu držet nějakou dietu, to se budu akorát týrat a hlady a to nemá smysl, jo. A kašlu na to, a tak mě budou mít lidi rádi takovou, jaká jsem, anebo ať jdou někam. A takhle jsem pořád krmila tyto myšlenky a dávala jsem jim za pravdu, takže jsem prostě s tím nic nedělala. Až jednou jsem se potom na sebe naštvala a říkala jsem si a dost, protože už jsem tam měla i takový ten nějaký zdravotní problém a říkám dost, tohle musím změnit, protože fakt tohle je o mně a jestli budu poslouchat tyto myšlenky, tak nikdy v životě nezubnu a budu nemocná a budu mít kardiovaskulární choroby, infarkty, mrtvice. Nemusím tady prostě do 45. Tak si Peťo prostě tohleto uvědom a prostě udělej s tím něco. Takže jsem začala s tím právě něco dělat. A můžu vám říct, že ten první týden, nebo když jsem najížděla na lepší stravování,
tak mi moje hlava do toho kecela. Pořád mi do toho kecela nesmysly a byla jsem i negativní. Sama se přiznávám, byla jsem i negativní, protože jsem si říkala, miluju jídlo, to a teďka tady vlastně jsem nějakých určitých potravinách omezuju. Ale ve mně bylo už potom silnější to, že prostě chci sama sobě pomoct. A tak jsem se učila na stravě, protože jsem zjistila vlastně, že jsem zhubla určitý kilogramy a potom se mi zastavila váha, tak jsem potom zjistila, že to není jenom o stravování, jo. Protože jsem tam musela začít řešit i tu práci. Musela jsem tam začít řešit i ty postavy od rána do večera, co k sobě mám, vůči svý rodině, vůči přátelům, vůči těm, že vlastně musím i jim umět nastavit hranice, že musím jim říkat ne, abych právě zhubla. Že musím stát sama za sebou, abych právě zhubla. Že musím podporovat samu sebe, když mě nikdo nepodporuje. A že musím podporovat samu sebe, když moje hlava mě nepodporuje. A já díky tomu, že vlastně dělám 14 let osobní rozvoj, tak jsem pochopila jednu základní věc. Že abych zhubla dost kil a udržela si to, není to práce jenom o stravě, ale že to je o hlavě, o podvědomí, o vzorcích, které si neseme z dětství. A že musím právě řešit ty věci do hloubky, ten vztah sama k sobě, že se nemám ráda. Takže já jsem vlastně léta pracovala na tom mít sama sebe ráda, začít si věřit a to je ovládání svojí vlastní mysli. Takže díky tomu, že jsem uměla ovládat svou vlastní hlavu, tak jsem pochopila, že to zvládnu, že si můžu budávat ty podporující myšlenky, že můžu zhubnout, že se nesmím jenom nikdy zdát a pořád v té cestě pokračovat, i když mi ta hlava tam bude pořád něco kecat. Kecá mi do dneška, že nemoje, ale prostě neposlouchám jí, protože já už jsem mám dneska ráda, věřím si, díky tomu, že jsem vlastně 14 let, už skoro 14 let pracuji na sobě, tak jsem pochopila tu základní věc, že my si myslíme, že to je jenom o stravování, anebo že nemáme vůle. Já mám si říct, když říkáme nemáme vůle, protože já jsem sama říkala, že nemám vůle. A když říkáme my, nemám vůli, jo, tak je to o tom, že to není o vůli, ale je to o vás. Že vy nejste ještě rozhodnutá právě zhubnout. Že vy jste se ještě proto nerozhodla. Ještě pořád posloucháte ty myšlenky v hlavě, jak vám našeptávají a říkají, proč to nedělat. To nezvládneš, to nedáš, miluješ jídlo, nechceš se zdát jídla, budeš se omezovat, budeš si týrat hlady, to nemá smysl. Co to je za život, když se budeš omezovat v jídle? Co z toho života máš, když ještě tohle to omezíš? To jsi chudák, jo? A tyto myšlenky máme všichni v hlavě. A vy pořád stále je krmíme. Jakoby pořád je stále krmíme. A tím, že je krmíme, tím, že je vlastně posloucháme, tím, že říkáme, že to je pravda, tak proto vlastně nabíráme ještě víc a dostáváme se do morbidní obezity. A nebo potom do nemocí. Cukrovka, cholesterol, kardiovaskulární choroby, infarkty, mrtvice. Protože neposloucháme svoje vlastní tělo. Neposloucháme, že jsme vyčerpaný, unavený, bez stresu, že jedeme přes čáru, jo, že jedeme na autopilota od rána do večera k roboti, takhle křičet kolečku, že máme práci, která nám vůbec nevyhovuje, že jsme tam bez stresu, unavený, vyčerpaný, že nám nevyhovuje ve vztahu něco, neumíme říkat ne, nastavit si hranice, že neumíme dávat pozornost sami sobě. A to jsou faktory, které vlastně ovlivňují právě to nabírání. Jo? Že vlastně proč nabíráme je právě pro tyhle ty vlastně věci. A já jsem vlastně, když jsem teďka tady před vámi sedím v plný kráse 65 kg, který už 2 roky udržuju, tak jsem pochopila, co je udržovačka. A víte proč? Protože jsem právě neřešila jenom to číslo na váze, ale řešila jsem ten vztah sama k sobě, který mám, ten špatný za lepší vztah sama k sobě a zároveň, že budu umět říkat ne, nastavovat si hranice a nenechat se ovlivnit lidma. Co tím vlastně je myšleno? Víc si věřit. Takže jsem se učila víc si věřit. Jít přes ty strachy v hlavě a udělat ten krok. Proč vlastně většina mužů nebo žen, který chtějí zhubnout, nezhubnají, protože nepřekročí svoje vlastní strachy v hlavě. Že to nezvládnou, že to nedá a že budou hladovět. A nebo že to je týrání a že to je zbytečný. Díky tomu, že vlastně se držíme těch strachů v životě, tak se neposouváme ve svém vlastním životě, neřešíme ty oblasti, které nám nevyhovují, jsme nešťastní v těch oblastech, v práci, v penězích, ve vztazích. Jo? A je to o tom, že vlastně my z té komfortní zóny, protože to je vlastně pro naši hlavu komfortní zóna, to, co zná, tak nám tam našeptá prostě nedělej to, jo, a udělá nám tam tisíce scénářů, když udělám ten krok, co tam vlastně budu mít špatně,
Takže my to posloucháme a vlastně právě z této rádoby komfortní zóny, která je vlastně nekomfortní pro nás, neodcházíme a tím pádem, že tam dlouho zůstáváme a jsme v negativitě, už třeba 2, 3 roky, 5 let, tak v tu chvíli vlastně my tu negativitu, protože jste v hlavě negativní, pouštíme do těla. Takže vemte si, že to tělo máte 5 let v negativitě dennodenně, 5 let ve stresu a 5 let pod tlakem. Co to tělo vlastně udělá? Že? Vytváří hormon kortizol, rovná se nabírání. Vytváří hormon kortizol, vytváří stresový hormon, rovná se cholesterol, cukrovku a potom kardiovaskulární choroby, infarkt, mrtvice. Jo? Protože neposloucháme svoje vlastní tělo a nejdeme přes tu hlavu a prostě zůstáváme v těch nekomfortních zónách, v těch oblastech, jo? Co jmenou práce, vztahy, peníze, finance. Jo? A zůstáváme tam třeba 5, 7, 10 let. A přitom víme, že to je špatně. Přitom to víme. Ale zůstáváme tam. Takže nedivme se, že nabíráme, nedivme, že jsme nemocní, že máme strašné nemoce. A nedivme se tomu, jak žijeme, že říkáme, že život je těžký, že život je na prd a že jsem oběť života, že jsou všichni na mě zlí, ale že přitom já jsem hodná. Ano, právě proto, že jsme nepochopili tu podstatu života, je mít sama sebe ráda, věřit si, tak takhle žijeme. V těch nekomfortních zónách a tím, že nám lidi nás využívají, lidi se k nám chovají špatně, jsou na nás zlí, je proto, protože máte špatný vztah sami k sobě. A já, abych to udržela, tak jsem si musela pracovat na stavu sama k sobě, na tom podvědomí, co mám v hlavě, ty vzorce, z kterých jsem z dětství a vědět, co je hlava a co jsem já. Takže ovládat svůj vlastní mysl. A faktory. Takže já mám si říct, to, že jsem zubla, neznamená, že jsem měnila jenom to číslo na váze. Já jsem měnila práci, měnila jsem vztah sama k sobě, pracovala jsem na stavu sama k sobě, měnila jsem práci a začala jsem budovat svůj nový život v novém bydlení a tak. Takže nový bydlení, nová práce, nové já, nový vztah sama k sobě. Tím pádem jsem hodně zubla, protože jsem šla zevnitř ven a tím pádem to teďka udržu, protože tohle jsem já, tohle mě formuje, to je moje pravé já. Jmenuji se Petra Houserová a tohle je můj životní styl, takhle funguji a takhle žiju a takhle se reprezentuju. A to je, proč člověk může zubnout a udržet si to. Jenom musíte pochopit, že klíč k hubnutí není jenom ve stravě, ale i o více jiných věcech v tom životě. A to je vyřešit ty vaše nekomfortní zóny. Kde se cítíte dneska nešťastná v jakých oblasti, tak to musíte vyřešit. A já jsem dneska řekla vlastně svoje, takže chci vám říct, že tohleto jsem chtěla udělat takový krátký, rychlý, vám sem do skupiny a i vlastně, že nám třeba do sluchátek, když půjdete na túru, holky, co třeba jsou u mě v programu psychologické metodě hubnutí, jak si to určitě rádi poslechnou, chci vám říct, že je to o vás a o nikom jiném to není. Každý jsme zodpovědný sám za sebe, jako já jsem byla zodpovědná sama za sebe a jsem zodpovědná sama za sebe doteď, tak jste zodpovědný za svůj vlastní život a za svoje vlastní tělo. Tak se začněte k němu hezky chovat a začněte řešit ty oblasti práce, peníze, finance, vztahy, kde vám to nejvíc dře, kde vás to nejvíc jste negativní a pod tlakem a ve stresu a vyčerpaná a unavená, tak to tam začněte řešit. Jestli nevíte jak, tak v psychologické metodě hubnutí 23 cyklů za 6 měsíců v Goldu programu, přímo v Goldu programu, jdeme do téhle hloubky a tam to právě ty ženy učím. Takže můžete klidně ozvat pod tímto videem, napište mi do komentáře, mám zájem o konzultaci, chci změnu zevnitř a já se mám ozvat. Tak jo, mějte se hezky a doufám, že tohle vám aspoň dalo nějaké uvědomění samo o sobě a že vám to teďka, že máte ty aha momenty a vnímáte, ta Peťa má fakt opravdu, je to o mně samotné a nejste oběť okolností, jediný člověk, který to může změnit, jste vy sama
a tvůrce svého vlastního života jste vy sama. Mějte se hezky.